30. dubna pořádali kuřimští hasiči již po 9. čarodky z hasiči na nádvoří základní školy Komenského. Hranici tvořili den předtím odpoledne. Samozřejmě zde museli ostatní režijní náležitosti připravovat již dopoledne tohoto dne, aby odpoledne už vše bylo tak, aby se nic už nemuselo doplňovat v průběhu akce. Hlavním organizátorem a pořadatelem byl velitel zásahové jednotky Roman Dufek, jenž byl i autorem nápadu na pořádání tohoto podniku pro děti a dospělé. S hasičskými kamarády tak učinili především proto, aby se nepálily ohníčky a ohně v okolí, které by tak mohly být jen nekontrolovanými zdroji požárů, a tak by následně neměli mít kuřimští hasiči napilno při jejich hašení. Jak sledujeme na archivních obrázcích z 30. dubna 2007 z prvních čarodek z hasiči, které jsme nyní zařadili, atmosféra této akce měla hned od prvopočátku velmi dobrou atmosféru. Stejně tak tomu bylo i letos. Zkouším hodně pít. Vždy list. A již od prvního ročníku se soutěžilo o nejškaredější čarodějnici, stejně jako letos, takže se mohli jak děti, tak i jejich rodiče radovat a těšit již několik dní před posledním dubnem. Akorát dneska trošku nestíhají, tak musíme trochu vydržet, jo? Tak já aspoň trošku zaimprovizuju a zeptám se, podle čeho zkreslila tady tu hnusnou čarodějnici? Míša. Míša, podle Míši, jo? Milující, hodná a milující sestra? Sestřička, jo? Míšo, kolik je ti? 11. Požárníky mají všechno, to znamená, Katko, podívej se. Dostáváš medaily, takovou krásnou. Dostáváš i takový pohár větší čarodějnici za druhé místo. Opatrně. Čarodějnici. Tak, to jdeš to. Jednu krásnou fotku za druhé místo. A před náma už není nic jiného než velká fanfára, velký poplesk. A než řeknu to jméno, tak možná budu trošku budu napínat. Tak. Té slečně, která tohle vyrobila, nebo jí někdo pomohl, je 8 let, jmenuje se Aneta. A přesně se jmenuje Aneta Minklerová. Takže Aneto, pojď na naše pódium, vyskoč nahoru. Teď si chytni svou čarodějnici. Teď mi taky musí říct, kdo je, komu je podobnej, podle koho jsi to dělala. Podle nikoho. Podle nikoho, jo? Tak takhle vypadá tvoje čarodějnice, jo? S takovou luxusní bradavicí a ty chlupy, jo? Já jste chlupen, krásný. Tak, první fotka taková, druhá fotka bude s diplomem. Zvládneš to všechno? A teď mi řekni, co s tou čarodějnicí uděláme. Spálíme ji. Taky spálíme. Nebude to škoda? Ne. Nebude to škoda, že to bude taková druhá krásná čarodějnice? Ačkej. Tak. Máme málo rukou, nejsme kubutnice. Máme tady spoustu pětí. No, maminka to musí. Maminka, podrží.
Aminková kladný vztah chce nám k lahvi, to je dobré. Uděláme to jednoduše. Podpálíme to, vy si to odpočítáte. Začneme u 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vatrás, nejvíce čarodějnice má dneska v Kuřimě jenom tady. Tak, a nezapomeňte bezpečnou vzdálenost od ohně. A já tam si. Dostatečnou. Kolik jeden metr z Ale zpět do reálu, na dvoře základní školy Komenského 30. dubna 2016. Historickou hasičskou techniku pro letošek zajistil hlavně Roman Dufek. Těsně před zahájením akce byla přistavena také moderní technika zásahové jednotky z Kuřimi, kterou však velitel musel odhlásit na operačním středisku Hasičského záchranného sboru v Brně, aby s ní nepočítali po celý průběh této odpolední akce. Po zahájení první brzky příchozí děti pořadatelům tak bez děky potvrzovali, že se na akci po roce opět velmi těšili. Aby ne, hasiči pro ně měli připraveny různé soutěže a kvízy, které jsou orientovány trošku i jako osvěta právě na přípravu zájmu o hasičskou činnost v dalším jejich průběhu životního růstu a dospívání. Plocha nádvoří se dětmi rychle zaplňovala, takže hasiči mohli přistoupit první na chystané ukázce hašení ohně na platech, a to jak vodou pro srovnání, tak i hasicími přístroji s jinou než vodní náplní. Komentářem doprovázel hasiče při jejich činnosti Roman Dufek. Takže to tam nemusí dělat, že by tam bylo třeba 5 hodin nebo něco, ale je to náhodně. Tak jen a 2 minuty, že to chvíli trvá a chvíli to zabere času. Tak vám ukáže tady to hašení zbrojovky. Kuřimští hasiči tak předvedli,